Krásný den vám všem, vítám vás u nové epizody podcastu Život snů. Vítám i vás, kteří se na toto koukají na YouTube. A jak jsem říkala v minulém podcastu, tak teď rozjíždím podcasty ve formě videa i audia. A jsem z toho nadšená, protože už teď druhý týden v kuse nahrávám podcast, což je, jak jsem říkala prostě v minulém podcastu, co říct, protože já jsem vždycky nadšená z něčeho. Pak mi to vydrží týden a pak prostě začnu mít spoustu jiných věcí a zapomenu na ty všechny moje projekty. Já jsem takovej, vždycky mi rodiče říkali takový snílek, že vždycky začnu spoustu projektů, ale takový to dotáhnutí, to úplně není moje forte. Takže jsem úplně nadšená, že tady jsme druhý týden a jedem a věřím, že teď bude každý týden nový podcast, protože mě to opravdu velmi naplňuje a moc ráda vlastně se spojuju s vámi touto formou, protože je to úplně nejoblíbenější můj social media. Mám ho mnohem radši, tady ty podcasty, než třeba Instagram i TikTok, protože mi to přijde takový osobnější, prostě s tady můžeme popovídat, já vám můžu sdělit moje zážitky, moje znalosti ohledně zákonu přitažlivosti, meditace a cokoliv jiného. A je to prostě opět takový hezký, ta komunita tady je úplně krásná, takže jsem moc šťastná, že jsem zpátky a dneska vám chci povídat o zákonu přitažlivosti, protože to je úplně nejžádanější téma, když jsem se vás zeptala na Instagramu. Mimochodem, pokud chcete nějaký specifický téma, tak mi určitě napište na Instagramu. Já moc ráda si čtu vaše zprávy a vaše tipy, co chcete slyšet, co chcete, abych nahrála, tak určitě pište. Ale já jsem se vás ptala právě na Instagramu, co chcete, abych nahrála. A fakt stovky odpovědí bylo. Zákon přitažlivosti, manifestace, jak se můžu manifestovat a tak. Takže mě napadlo, že bych nahrála po delší době. Já vím, že jsem nahrávala díl o zákonu přitažlivosti na podcastu, který je velmi úspěšný. Většina lidí, kteří najdou můj podcast, ho najdou skrz tohle video, skrz vlastně, myslím, že jsem ho nazvala Zákon přitažlivosti pro začátečníky. A je to fakt úplně basic návod na to, jak začít zákon přitažlivosti. A to už je podle mě tak 2 roky zpátky, takže jsem si říkala, že bych to nahrála znova, protože samozřejmě zase jsem se naučila nové věci a nové tipy a triky, které s vámi můžu sdílet, které vám můžu říct. Ale pokud by vás zajímalo i tamto video, tak se určitě běžte poslechnout. To mám teda jenom v audioformě, na podcastech, ale tam je v podstatě všechno, co je důležité ohledně zákonu přitažlivosti. Ale zákon přitažlivosti, pokud jste o tom nikdy neslyšeli, nebo většina z nás slyšela o zákonu přitažlivosti a dělí to nás všechny na 2 tábory. Buď v to věříte, a nebo si myslíte, že to je úplná ezoblbost. Jo, fakt jsem nepotkala nikoho, kdo by byl někde uprostřed. Fakt, buď je to super, anebo je to úplná blbost. A pokud v to nevěříte, tak to je úplně v pohodě. Jako já, tohle video není od toho, abych vás nějak přemlouvala, abyste se nutili do něčeho, co vám není příjemný. To vůbec. Ale pokud jste tomu otevřený, tak třeba se naučíte něco nového, protože mě zákon přitažlivosti úplně změnil život. Před 3 rokama jsem ho začala aplikovat v mém životě vlastně přesně před 3 rokama, myslím, že v říjnu 2019, a můj život se neskutečně změnil a dodalo mi to nesmírnou sílu v tom, že vlastně mám pocit, že mám život pod kontrolou a že vlastně můžu dosáhnout čehokoliv chci, když se na to budu soustředit, když budu makat. Tak všechno je možný, což jsem předtím nevěřila a myslím si, že mnoho z nás nevěří, protože hlavně tady v České republice úplně to není prostředí, který by podporovalo velký snílky. Jako lidi tady jsou většinou dost uzavřený, máme většina domácností, nebo aspoň to bylo tak u nás, že, no prostě to není úplně prostředí pro děti, když jsem řekla, že chci být herečka, tak se mi všichni zasmáli, když mi bylo 5 let a že to není možný, že to nikdy nebudu. A prostě mi přijde, že ta mentalita česká je taková, že tě hrozně srazí dolů. A jako já samozřejmě miluju Českou republiku, jo, jsem pyšná na to, že jsem Češka, ale ty lidi, kteří by byli ještě
takový otevřený a přemýšleli by nad věcma jinak, tak těch tady ještě moc není. Jako strašně moc mě těší, když mi píšete, že jste třeba potkali někoho skrz můj podcast a že si děláte takovou svoji malou skupinku lidí, kteří jsou otevřený meditaci, veganství, manifestaci a všemu takovému. Protože to je úplně krásný a je to něco, co nám tady v České republice fakt chybí. A důvod, proč to říkám, je, že no prostě většina z nás, pokud jste skeptici a nevěříte tomu, tak se vám vůbec nedivím, protože já jsem tomu taky nevěřila až do roku 2019. Takže 20 let svého života jsem prostě žila v pozici oběti a myslela jsem si, že život se děje mně a že nemám vůbec žádnou kontrolu, protože se mi děly fakt šílený věci v mém životě. Fakt úplně jsem si přitahovala šílený události, fakt hodně traumat, hodně neštěstí a nechápala jsem proč. A když jsem poprvé poslouchala podcast o manifestaci a zákonu přitažlivosti v roce 2019 a nebo když jsem četla knížku Tajemství, tak tam říkali, že život máte ve svých rukou a já si úplně pamatuju, jak jsem byla hrozně naštvaná, když jsem si tohle přečetla, nebo když jsem to slyšela. Protože jsem si říkala, ježiš, jak tohle můžou říct, oni vůbec neví, jak mám těžký život a blablabla, prostě úplně v pozici oběti. Ale čím víc jsem nad tím přemýšlela, tím víc jsem si uvědomila, že na tom něco bude. A přitahujeme si i krásné věci, ale i ty špatné věci. A záleží prostě na to, jak se na věci koukáme, záleží na našem dětství, jak nás vychovali, co jsme slyšeli, co jsme viděli, když jsme byli malí. Já studuju psychologii, mě sledujete na Instagramu, tak víte, že jsem dokončila bakaláře, teď studuju magistra a studuju dětskou psychologii a strašně moc mě to fascinuje vlastně, jak důležitý dětství je a většina lidí si to ještě neuvědomuje a hlavně u nás v České republice, jo, to je prostě hodně rodičů, a teď nikoho nesoudím, jo, jako my jsme to taky takhle měli doma, ale hodně rodičů prostě bijou děti a je to normální relativně tady ještě, nebo řvou na ně, prostě není to úplně milující prostředí, jo, jako u nás se říkalo, jo, já ti prostě dám drsnou facku, protože tě miluju, chci pro tebe to nejlepší, ale to prostě, nebo aspoň pro mě není jako projev lásky, ale tak to je úplně na jiný podcast, jo, ale já jsem nevyrostla v prostředí, který by prostě bylo tímhle věcem otevřený. A no, skrz psychologii jsem si uvědomila hrozně moc, jak moc dětství má na nás vliv a jak vlastně se od našeho dětství odvíjí to, jaký my budeme a jaký budeme mít život i v dospělosti. Je to docela šílený. A do toho se dostanu pak později v tomhle podcastu. Protože já bych chtěla, aby tohle video a tenhle podcast byl relativně krátký, protože já mám tendenci prostě mluvit a mluvit a mluvit hodiny a hodiny, ale zrovna tenhle chci, aby byl krátký, ať se ho může poslechnout kdokoliv. Takže úplně na začátek. Zákon přitažlivosti. V podstatě zákon přitažlivosti říká, že to, co my vydáváme, tak to se nám vrací. Ať už myšlenky, emoce, cokoliv. Takže vy si manifestujete celý den, celý život si něco manifestujete. Akorát o tom nevíte, protože jste tomu nikdy nedali název manifestace. Nikdy jste si neřekli, teď manifestuju. Prostě ty věci děláte přirozeně, tak jak jste se naučili. Třeba vám příklad, ráno vstanete a manifestujete si skleničku vody. Nebo manifestujete si, že půjdete na záchod a víte, že ten záchod tam je. Pak si manifestujete kafe, manifestujete si autobus, který přijede na tu zastávku, na kterou vyjdete. Jo, prostě si furt manifestujete něco, akorát jste tomu nikdy nedali název manifestace, takže jenom si uvědomte, kolik věcí jste už úspěšně si manifestovali. Takže to mi hrozně pomáhá vlastně mít perspektivu, když lidi začínají, tak se toho hrozně bojí a chtějí si manifestovat velké věci. Vůbec se neuvědomujou, že jsou úplně, jak říkám, master manifestors, prostě úplně skvělí v tom, co dělají, a akorát to mu nikdy nedali název manifestace. No, takže si každý den něco manifestujete a je to prostě proces, který se nezastavuje. Furt máte nějaké myšlenky a furt si nějakým způsobem přitahujete to, co vydáváte. A vlastně zákon přitažlivosti je hrozně
snadný a většina lidí prostě to dělá komplikovanější, než by to mělo být. Já si myslím, nebo takhle z toho všeho, co jsem si přečetla a z toho, jak já aplikuju zákon přitažlivosti, tak to má tři hlavní kroky. Řeknu to anglicky nejdřív a pak to řeknu česky. Jo, mimochodem, já, jak jsem teď nenahrávala v podstatě rok podcast česky a o těch věcech mluvím hlavně anglicky i v mém coachingu a tak, tak se omlouvám, že se úplně nedokážu vyjadřovat tak dobře česky, ale věřím, že tím, že teď zase rozjedu český podcast a budu natáčet pravidelně, tak se mi ta čeština a vyjadřování v češtině zlepší. Takže to jsem taky chtěla říct, a abyste na mě nebyli moc drsný, co se týče češtiny. Ale v podstatě tři hlavní principy zákonu přitažlivosti. Ask, believe, receive. Česky za prvý zeptej se, za druhý věř tomu, za třetí přijmi to. Jo, to úplně zní tak krásně česky, jak anglicky, ale to jsou ty tři hlavní kroky. Takže krok číslo jedna. Zeptej se. Jo? Každý z nás má nějaký sen, něco, co chceme. Ať už je to nová práce, nový auto, nový dům, miminko, partnera, zdraví. Fakt každý z nás něco chce. A jestli tohle posloucháte, nebo jestli se na tohle koukáte, tak je velká šance, že chcete něco konkrétního. A většina lidí chce prostě milujícího partnera, nebo novou práci, milion dolarů, prostě to jsou takové ty hlavní věci, co lidi chtějí. A z nějakého důvodu tuhle věc chcete, jo? Ať už prostě nemáte dost peněz, nebo máte partnera, který je toxický a chcete prostě někoho milujícího, jo, z nějakého důvodu vám život ukázal, co vlastně chcete. Takže si dáte tohle přání a vyšlete ho do vesmíru, nebo bohovi, nebo ty vyšší síle, vyšší energii, ať už ji nazýváte jakkoliv, vesmír, Bůh, láska, energie, je to v podstatě jedno, ale asi všichni se můžeme shodnout, že tady je nějaká vyšší síla a nejsme tady jenom my. Nebo aspoň pokud posloucháte tenhle podcast, tak myslím, že něčemu takovému věříte. Takže nějakým způsobem posíláte to přání do vesmíru. Já tomu budu mluvit jako vesmír, protože to je mně osobně nejbližší. Tak když vyslovujete tohle přání, tak si taky koukejte na to, jakým způsobem ho vyslovujete. Takže si zkusit uvědomit, že na nějaký úrovni už tu věc, kterou chcete, máte. A nesoustředit se tak moc na ty negativní věci, co se dějí teď ve vašem životě. Naopak si říct, jo, já jsem vděčná životu za to, že mi ukázal, co chci, protože to, že to teď nemáte v životě, to, že třeba teď se vám děje něco nepříjemného, tak vlastně to vám ukazuje to, co opravdu chcete od života, od lidí, cokoliv. Takže to otočit v hlavě tak, že spíš ze sebe vyzařujete vděčnost. A vím, že to zní hrozně a například jako minulý rok, jo, když mýmu přítelovi našli rakovinu 4. stádia a říkali mi lidi, že se děje z nějakého důvodu, prostě musíš věřit tomu, že to bude dobrý, blablabla. Hej, já jsem jich chtěla dát facku, jako já jsem říkala, hej, vy vůbec nevíte, jako, jaký to je, vy vůbec nevíte, čím si procházím. Takže já to chápu, jo. Pokud máte zrovna nějaký těžký období, tak je fakt těžký si říct, hele, tohle se děje z důvodu, nějakého důvodu, aby mě to něco naučilo. Je to fakt těžký si to říct ten moment a to chápu. Tak zkuste si od toho dát na chvilku odstup a jenom si hrát s tou myšlenkou, že vesmír nebo Bůh nebo energie vás milujou a chtějí pro vás to nejlepší a z nějakého důvodu vám poslali tuhle zkoušku, abyste se posunuli dál. A už jenom to, že posloucháte tenhle podcast, je obrovský znamení, že jste na správné cestě a že se váš život brzo otočí k lepšímu. Protože pokud tohle posloucháte a ještě jste furt tady, tak na sobě chcete pracovat, chcete něco změnit v životě a jakmile se takhle otevřete, tak vesmír vám chce pomoct a najednou vám pošle noví lidi, náhody se začnou dít, prostě nový znamení, protože chce, abyste uspěli. Takže
Zkuste cítit tuhle tu podporu, kterou máte od té vyšší síly a otevřete se tomu, že OK, tak teď je život docela na prd, no, ale takhle to nebude na pořád. Život má kapacitu být lepší, protože má. A to je i něco, co jsme se právě naučili na té výšce z psychologie. Je to pojem, kterým se říká konfirmační zkreslení, anglicky confirmation bias. A je to v podstatě jako zákon přitažlivosti, ale ty vědci si ho museli prostě nějak nazvat, protože zákon přitažlivosti pro mě byl moc ezel, tak tomu dali název konfirmační zkreslení. A v podstatě to znamená, že to vlastně nad čím přemýšlíte, co říkáte a tak, tak to se vám ukazuje ve vaší realitě. Takže pokud jste někdo, kdo často říká, oh, já jsem hrozný, hrozná, nic se mi nedaří, nikdo mě nemá rád, tak život vám bude ukazovat situace a lidi, kteří podporují tohle, co jste si vlastně vymysleli v hlavě. Naopak, když si začnete každý ráno, když stanete a před spaním říkat, jo, děkuju, že je tady krásný nový den a dneska prostě se budu snažit být nejlepší verzí sám, sama sebe a dělám to nejlépe, jak umím a život má kapacitu být lepší a každým dnem je život lepší a jo, prostě se otevří tady těm pozitivním afirmacím, tak uvidíte, že život se začne měnit, protože vlastně vy sami najednou se otevřete tomu, dáte tomu prostor, aby se vám začaly dít lepší věci. Takže často to blokujeme jenom my sami a k tomu se dostanu v kroku číslo 2. Takže se tomu otevřete a začněte opravdu poslouchat to, jak sami se sebou a s ostatníma mluvíte. Jo, jako jak mluvíte sami se sebou, mluvili byste takhle s někým jiným? Často jsme na sebe strašně přísní. Fakt úplně jako proč si říkáme takhle ošklivý věci? Proč jsme na sebe tak tvrdí? Teď přece my to děláme, jak nejlíp umíme a my sami bychom měli být úplně naše největší podpora. Měli bychom se podporovat a milovat a každý se učíme prostě, jak procházet tímhle životem, jak nejlíp umíme, tak to poslední, co potřebujeme, je, aby my sami jsme na sebe byli drsný. Takže to máte jako domácí úkol. Začněte poslouchat, jak sami se sebou mluvíte. A když ti třeba řeknete něco zlýho, tak se zkuste v tom momentu zastavit a říct naopak něco pozitivního. A jako hodně lidí prostě mluví o afirmacích, hlavně o zákonu přitažlivosti, ale já si myslím, že nemusíte si v podstatě vložně říkat pozitivní afirmace, když jim nevěříte. Myslím si, že naopak to není dobrý, když si řeknete nějakou afirmaci, třeba jo, jsem sexy bomba, krásná kočka, já nevím, jaká blbost. A když si řeknete něco takového, jo, já jsem strašně sexy, nejvíc sexy person ever, tak vám to dá víc úzkosti, protože tomu nevěříte, pokud ještě začínáte se svojí sebeláskou. Takže si řekněte něco víc obecného, jako například, hele, dělám to, jak nejlíp umím, každým dnem zlepšuju můj self-talk, učím se na sebe být hodná. Jo, prostě řekněte si nějakou obecnou afirmaci, která vás uklidní v ten moment. Jo, a mě hodně často pomáhá prostě si říct, dělám to, jak nejlíp umím. A to stačí. A nebo jsem přesně tam, kde momentálně musím být. Taky pomáhá. A jsou různý obecné afirmace, které nahrajou podcast jenom o afirmacích. Takže to je krok číslo 1. Zeptat se, ale dávat pozor na to, jak to vyslovujete, nebo jak si ty věci přejete. Nezůstávat v já si přeju, protože to vlastně furt jakoby necháváte v té budoucnosti. Ale jak jsem říkala, vlastně neexistuje budoucnost, existuje jenom teď. Takže říkejte, jo, jsem tak šťastná a vděčná, že mám nový auto. Nebo že mám novou práci, že mám milujícího partnera, který mě miluje a líbá a já nevím co všechno, jo? To už si musíte specifikovat vy sami. Ale říkejte to v přítomném čase. Já jsem tak šťastná a vděčná a cítíte to. I když si to třeba super silný je, když to napíšete do deníku. A zkuste to popsat všema smysly.
A opravdu popište, jak se cítíte a jaký je to pocit. Fakt úplně to vypište do detailu. A nebo aspoň já, když to píšu takhle do deníku, tak mám vždycky úplně pocit úplný euforie, jako kdyby se to fakt dělo už teď. Jsem úplně šťastná a vděčná a těším se na to. Úplně taková ecstasy. Ecstasy, no, jak se řekne česky, to je jedno. Ale je to krásný pocit, tak se zkuste dostat do tohohle pocitu, že úplně wow, já se na to tak těším. A zůstat v tomhletom pocitu, co nejvíc přes den dokážete. A k tomu se dostanu víc v tom kroku číslo 2, proč je tohle důležitý. Ale samozřejmě tím nemyslím, že když máte zrovna špatný den, nebo jste z něčeho smutný, nebo naštvaný, abyste to přebyli takovou tou fejkovou pozitivitou, tak to vůbec nemyslím a toho vůbec nejsem zastánce. Myslím si, že bychom měli vždycky procítit, uvolnit to, co cítíme, protože jsme lidi a budeme cítit prostě smutek a budeme naštvaný a budeme frustrovaný a budeme se cítit bezmocný, prostě jo, prostě cítíme různé emoce, nejsme jenom šťastný a to je v pohodě. A je rozdíl mezi tím, když jsme smutný a potřebujeme si jenom vybrečet nebo jsme naštvaný a potřebujeme se vymlátit do polštáře. Ne na lidi, jo. Nejděte řvát na lidi. Zavřete se v pokoji, mlaďte do polštáře. Nějak ze sebe dostat tuhletu frustraci, tuhletu energii negativní, tak to neznamená, že si budete manifestovat pak něco špatného. Tak to nefunguje, jo. To, vy si manifestujete negativní věci, jenom když jste dlouhou dobu v pozici oběti, v taky té pozici prostě negativní energii, jo, že život je strašný, všechno teď od hodně lidí, třeba teď jsem slyšela, život je do prdele, prostě, život je hrozný, jo, to je jako většina České republiky a já se vůbec jim nedivím, jo, jako teď je to strašidelný, hlavně s energiem a prostě s tím, co se děje a já to chápu, jo, a je velmi lehký sklouznout do téhle pozice oběti, ale hlavně pokud máte všechny kolem sebe, jako, kteří o tom mluví, třeba já, prostě celá moje rodina, nebo jako ne blízká rodina, ale vzdálenější rodina, to je jediný, o čem mluví. Prostě my se vidíme po půl roce. Hej, oni prostě 2 hodiny mluví o tom, jak se bojí, jak je život na prd a tak. Tak tohle není dobrý. Tak zkuste prostě rozlišit, kdy se cítíte smutný a potřebujete se vybrečet a kdy sklouzáváte do tohohle, do téhle energie, ty kolektivní energie, že všechno je na prd a tyhle pozice oběti. Takže na tyhle věci se začněte soustředit. To je krok číslo 1. Krok číslo 2, musíš uvěřit tomu, že to tvoje přání je na cestě k tobě. Musíš uvěřit tomu, že jsi hodná toho, aby to přišlo. Protože to je... Většina lidí se zasekne u tohohle kroku. Protože většina z nás nevěří, že jsme hodní toho dosáhnout. Nebo to mít. Nebo mít milující manželkou, manžela. Je většina lidí prostě v dětství mělo tolik traumat, o kterých se tady v České republice ještě nemluví. To je velký tabu tady mluvit o traumatech. A většina lidí prostě, každý druhý podle mě, měl nějaký trauma. A pozor, většina lidí přemýšlí nad traumatem jenom jako velký věci, jako třeba smrt člena rodiny, nebo nevím, zemětřesení, nebo něco takhle velkého, ale ono to nemusí být takhle velký. Jo, třeba pro 3-letou, 4-letou holčičku je traumatický, když prostě na ní velký táta, třeba 2metrovej, řve, anebo jí mlátí nahou přes zadek. Jako to je prostě traumatický a je to něco, o čem se dost nemluví v České republice. Je to ještě tabu. Proto o tom mluvím, protože let's break taboos tady. Ale je důležité si uvědomit, že trauma nemusí být, nebo prostě u nás je vnímaný trauma jenom jako, jak jsem říkala, zemětřesení nebo fakt smrt nebo tak. Ale traumatický třeba pro 5-letý, 6-letý dítě je i to, když někdo ze třídy má narozeninovou oslavu a pozve celou třídu a jenom ne tohle dítě. Tak to je traumatický pro dítě. Jo, anebo traumatický je, když v 7 letech se naučíte básničku, kterou máte recitovat před třídou, pak zapomenete jedno slovo a učitelka vás seřve a všichni se vám budou smát. Hej, to je jako velký trauma a pokud se tohle někomu stane, tak je velká šance, že si dá závazek, že už nikdy nebude mluvit před lidma.
takhle vznikají prostě fobie mluvit před lidma. Jo, a to jsou prostě věci, které si normálně neuvědomujeme, protože naše společnost ještě úplně nepodporuje tohle myšlení, že jsme třeba neměli perfektní dětství. A já jsem tohle otevřela, tohle téma na Instagramu. Strašně zajímavý, jak jiný reakce jsem dostala od lidí, co jsou mimo Českou republiku a lidi, co jsou z České republiky. Tak mezinárodní lidi většinou jako se mnou souhlasí, že většina lidí prostě měla nějaký traumata, že prostě skrz, že to musí nějak zase dostat, chodí na terapii a tak dále. Hej, a Češi mi normálně napsali takových zpráv, že to, o čem mluvím, to jsou blbosti, je to bullshit prostě, že je rodiče taky mlátili a že jako jsou v pohodě teď. Hej, a já jsem nad tím tak přemýšlela a to totiž slychám hodně často, jo. Tuhle hlášku. Mě rodiče taky mlátili, já jsem v pohodě. Jo, ale seš fakt v pohodě? Jako přemýšlej nad tím. A nebo, ok, tak možná seš v pohodě, ale nebylo by super být víc než v pohodě? Jenom v pohodě prostě a být fakt šťastný, naplněný, dělat něco, co tě baví? Jako většina lidí kolem mě je na antidepresivech. Jo, a pokud nejsou vloženi na antidepresivech, tak mají nějaký deprese a úzkosti. To vám přijde v pohodě? Protože mě ne, ale v naší společnosti už je to vnímané jako v pohodě. A tímhle absolutně nesoudím nikoho, kdo bere antidepresiva nebo kdo má deprese, protože já jsem si taky sáhla na dno během minulého roku a cítila jsem takový úzkosti a deprese, který jsem necítila nikdy jako s nemocí mýho přítele. Takže absolutně nikoho nesoudím. Jo, akorát otevírám konverzaci. Prostě pojďme se o těchto věcech bavit. Pojďme mluvit o traumatech, jakože jsou prostě v pohodě, protože nějakým způsobem nás teď ovlivňují a ovlivňují i právě manifestaci, proto o tom mluvím. O každém tohle tématu musím nahrát samostatný podcast, protože bych mohla mluvit hodiny a hodiny. Ale tohle je to, co nás blokuje v kroku číslo 2 zákonu přitaživosti, protože my máme, nebo z psychologie vím, že od narození do cca 7 let si tvoříme nějakým způsobem obrázek o sobě a o světě. Vlastně do 7 let my nemáme žádný racionální nebo logický myšlení. My prostě, co nám lidi řeknou, tak to si vezmeme k srdci, jakože to je prostě pravda. A když vám dám příklad, jsme prostě úplně takový houbičky, prostě všechno nasáváme, jo, do 7 let. Třeba jo, mám kamarádku, na kterou hodně křičeli, že je moc uřvaná, že ji nikdo nebude milovat, že je moc emoční, že je moc tlustá, jo, ve 4 letech, jo, že je moc tlustá, že furt žere, jo, prostě takovýhle věci. Hej, a to normálně, jeďte jednou autobusem tady v České republice a to slyšíte na denní bázi, jakože rodiče tohle říkají dětem. A no, takže to určitě jste taky slyšeli, když jste byli malí, jo, nějakou takovou věc, jako jsi úplně blbá, jsi líná, jo, cokoliv. A to dítě do 7 let se nedokáže říct, jo, tak dneska jsem celý den ležela, tak jsem asi jako dneska byla docela lenivá, tak zítra toho budu dělat víc. Ne, to dítě si to takhle jako neřekne racionálně, to dítě si řekne, oh, já jsem špatná, já jsem líná, jo, udělá si to jako program o sobě. A problém v tomhle je, že teď v dospělosti my operujeme na 95% z podvědomí. Tak jenom 5% ze dne myslíte a nějakým způsobem mluvíte a děláte věci vědomně. Není to docela strašidelný, že jenom 5% ze dne vy vědomně děláte věci a zbytek je nevědomně? To je docela scary, ne? Nebo aspoň, že jsem to naučila, tak že jsem to přečetla, tak jsem byla jako what. Takže to znamená, že 95% dne vy operujete z toho programu, který jste si vytvořili do 7 let a jedete na autopilot. Jo, a to je třeba další příklad. Když vám říkali, jako malá, třeba tý mojí kamarádce, hej, jsi uřvaná, nikdo tě nebude milovat, prostě jsi tlustá, vošklivá, líná, jo. Ona se u sobě udělala program, že je absolutně unlovable, že nikdo nebude milovat. A teď, když je už dospělá, tak jde do vztahu s tím, že není hodná lásky, že je unlovable, že nikdo nebude milovat. Jo, takže si furt přitahuje stejného typa partnera. Někdo, kdo je emočně
úplně mimo, někdo, kdo je toxický a někdo, kdo jí podvede, protože ona se vlastně furt přitahuje tohleto stejnou, fakt už měla asi 6 takových chlapů, furt stejného typa chlapa si přitahuje, aby si furt podporovala tu realitu, kterou si vytvořila v hlavě, která je, že není hodná lásky. Takže si přitáhne někoho, kdo ji podpoří tu myšlenku, že není hodná lásky. Kdyby bylo 1000 chlapů v jedné místnosti, ona by si vybrala toho, který ji podvede. Je to šílený, jak to funguje na energetické bázi. Prostě úplně jí to přitáhne k sobě. Takže proto je velmi důležitý se začít dívat na naše dětství. Na to, jakým způsobem si my blokujeme to, co si chceme manifestovat. Protože si to blokujeme my. My to nenecháváme, aby to k nám přišlo. Protože nevěříme, že si to zasloužíme. Ale proč nevěříme, že se zasloužíme? Tak to je klíčový zjistit a každý z nás to bude mít jiný. Třeba v mém manifestačním coachingu byla slečna, která zjistila, ona chtěla být herečka, chtěla zpívat před lidma a vždycky, když měla jít na jeviště, tak chytla takovou paniku, takový panický atak, že nemohla dýchat. A spolu jsme zjistili právě, že když byla asi v druhé třídě, tak jí učitelka hrozně zesměšnila před celou třídou, že neumí mluvit a tak. A ona, jelikož byla velmi citlivý dítě, tak jí to hrozně zranilo. Bylo to pro ní velký trauma. A zavázala se, že už nikdy nebude mluvit před lidma. A co je taky důležité zmínit, je, že do těch 7 let, nebo vlastně to možná i díl, tak do 10 let, když nás rodič nebo někdo, kdo je důležitý, jako třeba učitel, nás tímhle způsobem odmítne, tak odmítnutí pro dítě je stejný jako smrt. Jo? Když rodič odmítne dítě, tak je to v podstatě jasná smrt. Nebo aspoň takhle to bylo před 1000 lety. No, ani ne, možná takhle dlouho. Před 100 lety. Protože když dítě bylo samo, tak nemělo možnost žít. Prostě nemělo jídlo, nemělo prostředky pro žití. Takže pro nás to máme tak silně v sobě, že odmítnutí se je stejný jako smrt. Takže když ona byla takhle odmítnutá tou učitelkou, tak to bylo tak traumatický pro ní, že jí to připadalo jako smrt, nebo tomu dítěti. Jo, musíte se na věci koukat z pozice toho dítěte, ne z toho, že jste teď dospěli a říkáte si, že to je blbost, ale když se na to kouknete z pozice toho dítěte, tak vidíte, že to fakt dává smysl. Takže ona, že měla ty panické úzkosti, byl způsobený tím, že ona si myslela, že umře vyloženě, protože se bála tak moc toho zasměšnění. No takže jsme na tom pracovali a to je jenom jeden z příkladů. Jo? Třeba máte něco jiného, ale je důležité to zjistit. Takže další domácí úkol, až přijdete domů, tak si vezmete papír a tušku nebo deník, cokoliv a začněte zkoumat, proč si blokujete své manifestace. A napište si třeba, já si blokuju mít nový auto nebo mít novýho partnera, protože... Já vám garantuju, váš mozek vymyslí tolik věcí a najednou si uvědomíte tolik věcí o sobě, že říkáte, wow, tyjo, hustý, jsem nevěděla, že jsem na sebe takhle drsná, cokoliv zjistíte. Takže to je úkol číslo 2. A krok číslo 3, přijmout to. To je taky důležitý krok, protože většina z nás neumí přijímat věci. Ať už to jsou komplimenty, to vidím hlavně u žen. A ať už to jsou komplimenty, například někdo vám řekne, wow, to by to dneska tak sluší. Tak jak na tohle zareaguješ? Řekneš, ne, to jsou starý šaty, to ne. A nebo řekneš, je, děkuju, to mě potěšilo. A přijmeš to. Třeba já jsem s tímhle měla hrozný problém. Já jsem dřív nedokázala přijímat komplimenty a když mi někdo řekl, že mi to sluší, tak bych řekla ne, ale tobě to sluší, jo? A hodila bych to na ně. A nedokázala jsem ani přijímat dárky, nedokázala jsem přijímat lásku, nedokázala jsem přijímat nic. A jak jsem mohla přijímat ty velké věci, když jsem nedokázala přijmout i ty malé věci? Tak se zkuste zaměřit na to, jak přijímáte komplimenty. Začnete třeba s komplimentama, když vám někdo řekne, že vám to sluší, tak když je to nejdřív úplně nepříjemný, tak se zastavte a řekněte děkuju. A zkuste to přijímat, zkuste se fakt uvolnit a říct si, jo, teď nemusím prostě říct, že to sluší tomu druhému člověku, jako můžete, ale nemusíte, prostě to jenom přijměte. A začněte se soustředit na to, jak přijímáte cokoliv, protože
Pokud nejsme schopni to přijmout, tak ta manifestace k nám nikdy nepřijde. Ale důležitější je ten krok číslo 2, protože tam vlastně zjistíte, proč si nevěříte, proč vám přijde, že si ty věci nezasloužíte a proč je nemůžete přijmout. A pak tenhle krok bude snažší. A no, to jsou ty 3 kroky. Je to super easy, nemyslíte? A ještě bych jenom chtěla říct, že hodně z vás mi píše, že třeba jste si začali manifestovat včera a dneska se ta manifestace ještě nedostavila, tak to děláte špatně. A jenom bych chtěla říct, že manifestace trvá nějakou dobu. A je fakt důležitý, že tam ten čas je, že se vám, že si něco nepřejete a že se vám to neobjeví hned ten další den. To je fakt super. A vím, že pokud jste netrpěliví, jako já, třeba jsem taky docela netrpělivá, když něco chci, tak to chci hned teď. Takže to naprosto chápu. A zkuste se do toho akorát uvolnit. A třeba, když otěhotníte, tak taky nechcete to dítě, aby se to dítě porodili den potom. Protože potřebujete ten čas, potřebujete těch 9 měsíců na to, abyste se připravili, abyste vybrali jméno, abyste to řekli rodině. A tak už si potřebujete ten čas. To je úplně stejný jako takhle s manifestací. Už si potřebujete ten čas, když vyslovíte nějaké přání a teď se na to musíte nějakým způsobem připravit. Ať už je to fyzicky nebo psychicky. Musíte ještě něco změnit ve vašem životě. Pokud chcete novou lásku, tak si možná musíte uklidit pokoj nebo byt, jo? Protože ten partner k vám bude chodit. Tak to je třeba jako něco, prostě musíte připravit. Není to jako, že ze dne na den. A je to fakt super, že tam ten čas je. Tak zkuste být netrpělivý, protože i v tomhle čase si víc ujasníte, co vlastně chcete. Můžete si ty manifestace trošku měnit, protože tohle třeba já jsem měla za posledních pár měsíců hodně. Já jsem si myslela, že chci vyhrát jednu soutěž, ve které jsem byla. A minulý rok ještě tohle dobou jsem si myslela, že bych to chtěla vyhrát. Ale to, že jsem měla tu zkušenost, že jsem tím prošla, jsem si uvědomila, že to není vůbec pro mě a že já bych ani nebyla šťastná, kdybych vyhrála, že to vlastně nechci vyhrát. A to jsem zjistila jenom tím, že jsem to zkusila, že jsem nějakým způsobem čekala na ten výsledek a že je fakt super, že se to nestalo, že minulý rok, když jsem si řekla, že se chci zúčastnit, tak je fakt super, že jsem nevyhrála hned potom, protože bych teď byla nešťastná, protože to není něco, co jsem chtěla. Tak to je jenom jeden příklad, jo. V průběhu života si prostě uvědomujete, co chcete, co nechcete, život vám dá contrast, jak tomu říkám anglicky, a vy si ty přání měníte podle toho a prostě učíte se sami o sobě a je to proces a je to celý krásná cesta a je důležitý nesoustředit se jenom na ten výsledek, je důležitý soustředit se na to, jak krásná a obohacující to může být cesta, journey anglicky, je to about the journey, not the destination, je to o té cestě, ne o tom výsledku. Takže si to užívat a být vděčný, vděčná za to už, co máte teď, protože jenom to, že na tohle koukáte nebo tohle posloucháte, znamená, že jste na tom líp než většina lidí na světě. Takže už být vděčný, vděčná za tohle a soustředit se na ty malé věci. A když teď třeba bydlíte v bytě, který není tak super a manifestujete si nový byt nebo nový dům, zkuste dneska přijít domů a být fakt vděčný za ten domov, který máte teď. Říci, jo, hele, mám střechu nad hlavou. Není to ideální, ale jsem za to vděčná i tak. Jo, a fakt se soustředit na ty věci a prostě být víc high vibe, prostě být víc happy, být víc natěšená na to, co bude zítra, příští týden, v budoucnu. A ty věci vám fakt budou chodit. Takže jak jsem říkala o tom konfirmačním zkreslení, co si říkáte v hlavě, to se vám ukazuje ve vaší realitě. Tak začněte říkat, že se vám dějou krásné věci, že se otevíráte krásným věcem, novým lidem, novým zkušenostem a oni vám ty věci a ty lidi opravdu začnou přicházet do života. Je to docela šílený, ale fakt to tak je. A není to nějaký EZO zákon přitažlivosti, je to opravdu vědecký pojem, si klidně najdete konfirmační zkreslení. To nějakým lidem pomáhá tomu uvěřit, když vidí, že na tom pracovali vědci. Takže to klidně najděte. A to je asi všechno pro dnešní epizodu. Jsem chtěla, aby byla krátká, jenom není vůbec krátká, klasika. Prostě já ještě bych vám mohla mluvit další 2 hodiny jenom o tomhle tématu, protože mám
Třeba jak jste viděli, na každý krok mám tisíc věcí, které vám musím říct a ještě jsem furt neřekla všechno, ale musím udělat o těch konkrétních tématech vlastní podcast, třeba o tom čase, tak mohla mluvit hodinu a hodinu. Nebo o dětství, jak nás ovlivnilo dětství, je taky velmi zajímavý. Ale pro dnešek je to všechno. Doufám, že jste si užili tenhle podcast. Pokud ano, tak bych byla nesmírně šťastná, kdybyste mi dali vědět, co jste si mysleli, ať už na IG ve zprávách, nebo na YouTube v komentářích, nebo na Apple Podcast můžete taky napsat a dát, kolik hvězdiček byste chtěli. To mi nesmírně pomáhá, posouvá mě to dál a taky mi tam dáváte tipy, co mám nahrát příště. Takže dejte klidně vidět a já se vám budu snažit vyhovět. A no, tak to je všechno. Doufám, že budete mít krásný den a vidíme se příští týden.